Kačeří. Nejsilnější kačer na světě. Kačer udivuje prezidenta. Kačer získává Oscara. Kačer vede vojáky na pláži Omahy. Kačer umírá. Babe Ruth umírá. Stalin umřel taky. České znění připravili Vlastimil Zavřel, Martin Dejdar, Jiří Lábus, Helena Štáchová a další. Zvuk Jaroslav Kosán, překlad Vojtěch Kostiha, produkce Zdena Sirotková, Jana Janoušková, dramaturgie Lucie Musílková, vedoucí dramaturg Olga Potušáková, šéf-producent Jaroslav Richter, dialogy a režie českého znění Zdeněk Štěpán. Ve studiu S pro Alfa CZ AS vyrobila FTV Prima, společnost s ručením omezeným v roce 2014. Jedním z nás! Jak řídit, spravovat a lachrovat, předvede Autosalon. Efekt světelný círy zkoumá teorie velkého třesku. Scény sága pokračuje. Kultovní diák Jamesa Camerona ve třelci dneska večír. Je to právě tak. Rizí. To je jako láska na první pohled. Když stýská se mi Ve třelci. kultovka. Dneska večír. Jo, léto v New Yorku, běžná policejní kontrola a mladí nám tady randí a vesele paří. Teď se na chvíli ztratíte v systému, jste obviněn z užívání drog. To byste mi vážně udělali, jo? Všechno bych vám udělal. A je to hornictví. Mezi Tak co chcete, abych vám řekl? Ironside na straně zákona. Premiérový díl zítra večír. Zaprdil jsem si 3200 bodů. To je film. 3, 2, 1, go! Chceš vidět něco fakt podlitý? Trošku nálezné. To není pořád pro hubený, brácho. Tak sleduj. Pirátskou show. Hrajeme s Alim v sobotu odpoledne. Rajec bylinka, bezový květ, kouzlo patentované přírodou. Jak dřív bylo kled odolnější. Princezna čistila a čistila, ale kledva špíny stále sužovala její koupelnu, dokud nepřivolala na pomoc Cif Power and Shine. Cif odstranil všechny vodní kámen a šmouhy. Pro 100% lesk beze šmouh. Vždy krásný konec. S přípravkem Cif Power and Shine. Tak, pojď k páničkovi. Hlavně nepřepálit začátek. Tak se ukáž, holodáte. S tarifem Red Plus hravě utáhnete celou rodinu. Za jednu cenu máte neomezené volání, SMS a pořádnou porci dat na největší pokrytí turbo internetem. Vodafone. Správný chmel musí mít pořádnou sílu. Nejlepší slad se musí pěkně vybarvit. A ta nejlepší voda musí být vyvážená tak akorát. Na kvalitě surovin si dáváme echt záležet. Proto pivo Pardál reprezentuje jen to nejlepší